představení jednotlivých mistrů republiky zpestřilo soutěžní program. Příležitost tak dostali i noví vítězové kategorie Junior 2, která je určená pro tanečníky v párech, ve kterém žádný z partnerů není starší než 15 let, nedosáhne 16 let a aspoň jednomu z nich už bylo 14. Takže nejlepším párem této kategorie se stali Matěj Svoboda a Anna Starečková. Přinesli tak mistrovský titul i pořadatelům gradaci Kroměříž. Se manželé Starečkovi starají o chod celého klubu. Za nimi pak skončili Matyáš Adamec s Natálí Otáhalovou.